Co ty teda, co děláš aktuálně, když netrénuješ? Víme tam takhle ty studia o fotbale, víš, já tam dělám chytrýho. Tady jsi dlouho nebyl. Tady jsem dlouho nebyl. Máš nějaký rozumy připravený teď na nějaké aktuální téma? Ne, já vždycky se stáhnu ze zora zrovna v tu chvíli, kdy je potřeba, víš. Jo? Musím se asi zeptat na Martina Mladšího. Je pořád v Turecku ve druhé lize? Erzurum? Erzurum Spor. Erzurum je město a vím, Spor je jako klub. To je jako Sivas a Sivas Spor. Přesně, třeba. Tam je hodně sporů. Nebo Trabzon a Trabzon Spor. Skoro všechno jsou spory. Což je sport, anebo nějaký to může být spor. Ano, ano. A jak se mu tam daří? Jemu soukromně se daří dobře. Je tam klíčový hráč, měl výborný čísla v loňské sezóně, ale samozřejmě by si asi představoval, kdyby se jim povedlo, bylo bývalo postoupit. Mm-hmm. Oni se dostali do baráže, ale tu nezvládli a protože už ani v zimě, ani teď neodevřeli transferový okno, nebo respektive transferový okno je otevřený, ale oni do něj nemohli vstoupit a hráče přivádět, protože mají dluhy z předchozích transferových oken, takže jim odešlo asi 6 hráčů ze základní sestavy a nemohli nikoho přivést. Takže jsou významně oslabený a budou hrát místo o postup, tak budou hrát o sestup. Čili z tohohle pohledu to není úplně dobrá zpráva pro Martina. Mm-hmm. Můžu se zeptat, na jaké úrovni je druhá turecká liga? Myslím si, že tady asi ta turecká liga má tendenci být zlehčovaná. Když se řekne druhá, tak si každý představí nějaký chaos a blázinec a neplacení a tak dále, ale co se týče stadionů a těch tréninkových možností, těch infrastruktury klubů, tak jsou na tom významně líp než první česká liga, druhý turecký, až na pár výjimek. Co se týče sportovní stránky, tak ty kluci jsou tam šikovní na míči, jsou jako líbivější, řekněme, když se udělá sestřih ze zápasů, góly a tak dále, pěkný akce, tak je to docela zajímavý a zajímavá podívaná. Nechce se jim běhat a nedodržou organizaci hry. Ideální soutěž pro tebe. Díky, se zavírá to okno. Takže těžko porovnat, je to úplně jiný druh fotbalu, než se hraje třeba v druhý český. No. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2TV Sport.